Zdáš? Tak dneska zase jedeme na závody. Jak vidíte, tak tady mám naloženýho pioníra. Takže zase jedeme na Fichtle Cup. Do Žáru. Ten závod je součástí seriálu Fichtle Cupu, teď nevím, jak se ten seriál jmenuje. A vlastně Milan v kategorii 100 dolák je na průběžném prvním místě, takže jede zabojovat o vítězství v seriálu. Já si myslím, že jsem tam seriálu 7. teda. Ještě jsem oficiální výsledky jsem neviděl, ale podle mých propočtů bych měl být 7. A no, zkusím zabojovat o nějaký, co nejlepší umístění půjde. Teď jedu pro Milana a asi se ozvem až ze závodu. Je to na motokrosové trati a na rezáku tomu teda nejde, no. Takže uděláme nějaký video, mě ještě jako nevolno docela. A uděláme nějaký video, co půjde zase něco podobného jako minule. A Pavel ladí. No a ještě tady dělám drobný úpravy. Ještě zkusím dát jehlu níž. A jo. Tady mám nachystanou. Mm-hmm. Já už jsem se své tréninkově a mi se to líbilo. Jo, a co říkáš na tradinách teda? Trať dobrá. A jo. Jako tady už trošku znám, ale ve variantě, co se jezdí na motokrosu, to je jako celá trať, tady se jede jen kousek. Ten svět, jak jsi tady jezdil. Vlastně, neznám. Jak nový wave, no tady. No tady se dělal víc změn. To už to polejzá nějakým způsobem. Ne, to je takhle, takhle to má být. To je normální. Milancovi a tě z první jízdy. Tak co, Milane, jaký máš dojmy? Dojmy mám takový, že nevím, kolikátý jsem dojel možná tak půlku akorát, protože se ale vída. Někdo říká, že jsem zase někdo čtvrtej, nevím, dvakrát jsem mi zase motor. Byla to samý místě, to bylo podobný. Jo, vždycky to jsem jel. Bylo to, nevím, co bylo. Každopádně jsem dojel, což byl plán. No ale tak hodně štěstí do další jízdy a ať se daří. Pavel se připravuje na start, teda ještě není. Nikdo tu jiný taky není. Ještě je čas, no. Pavel se je čude první, tak aby byli v cíli, no. Přesně. Myslíš, že tak dopadne? No, to asi ne, ale bylo by to dobrý, ale ale v obutí je slušný. Ale reálný to není. Solidní obutí je předu vzadu. Pavel ve formě, klasicky. Tak snad se zadaří, no. Uvidíme, necháme se překvapit. Get it.
Takže padla, no. Jsem se chtěl zeptat, že proč tak řve, on ti upadl. Jo, upadl na konce. A je náš teda. To dotíž. Bude bedna nebo nebude? Nebude. Ne. Když k tím ujeli. Jím to jede o dost líp než mě, no, tak bohužel jsem to... Ale pěkná jízda, baba. Snažil jsem se vždyma, co to šlo Pionýra, no. Jako vždycky. Dneska ale jako fakt, ale... Jelo jim to víc. Tak třeba do příští závodu to ještě vylepším trošku, no. Mezi tím, co Pavel jde svoji druhou rozjížďku, a dnešním dnem poslední, tak ukážu pneumatiky nový jsem si dal, nebo nový, moc nový, ale ten stojá, ne? Sváry takový na prd. Plný plyn. Tady jaký. Takhle jsem to vybavil, no ale... Ale je divný, ten motor jak se zasekává, no. Jinak tam jsou trochu jiný motorky, tady Pavlovo upravený stojan, jakož má tam i fuk spodem a nemohl na to dát, tak to takhle udělat, to je bomba. Tak on dojede, pak bude vyhlášení nějak snad. Jsem já. Pak bude vyhlášení a půjdeme domů, no. Nějak takhle krajina pěkný. Hlásili, že bude pršet, nakonec to dopadlo dobře, pršlo možná tak 5 minut. Nějak, že smíčko. A je to pohoda. Jedeme domů. Tam mám ceny. Skončil jsem třetí, což je za úspěch, i když jsem sekal ten motor, nečekal jsem to, ale jsem s výsledkem velmi spokojen. A Pavel, který opět šoféruje, skončil na pátém místě. A taky jsme spokojeni, Pavle. A jo. Na Čeky jsem to nečekal. A ty? Já jsem to taky jako nečekal. Jsem myslel, že to bude větší trápení, ale konec to bylo pohodě. Jo, závody byly pěkný, trať hezká. Nadejno. A my jedeme domů. No, dejte tam like, odběr opět. A ty věci, co se mají dělat, jo, rozposlat to všem. Jo, brutálně zhlídnutí. A mějte se. A smějte se. Čau.